A tady se vracíme zase jako do těch začátků, kdy jsem dělala realistické krajinky, do takového idylického světa mýho dětství. Tohle je můj otec, jo. Když jsem to namalovala, tak on už bohužel umřel mezi tím, což mi bylo hrozně líto. Ale to bylo z naší zahrady, tam byly beberky, jo. A on měl asi 180 druhů kosaců. On nebyl zahradník sice, ale byl amatér a měli jsme krásnou velkou zahradu, no. To je Bobinka, ona měla pořád, my jsme říkali, že je běhna, měla pořád štěňata, nebyla vykastrovaná. To byly takové idylické doby. A tady mám potom jednu takovou velice složitou kresbu, kde jsem se začala jako zamýšlet nad tím, koloběhem života je plná jako legračních detailů. To je chlapa mýho otce, která je naplněná, prolezlá celá dětva. Je to všechno jako ze záznamů a fotografií, starých fotografií z naší rodiny. Potom přišel ten veliký náraz, kdy se zbortil vlastně ten idylický svět. Spolužák na Akademii výtvarných umění prohlásil, že nejsme přínosem pro budování socialistického ráje. Zakázali nám ty studenti teda navštěvovat jakoukoliv školu. To je autoportrét právě z té doby. To je rozbitý zrcátko. Tady, to jsem já, jo. A je to naplněné různými krámy, které jsem našla doma. To je stará kočka, taková divoká kočka, kterou zastřelil kdysi můj dědeček. A potom byla vycpaná v mém dětství, hrála takovou roli, prostě tam byla důležitá. Ale to je ten rozpadlý svět, mý cesty teda. Protože jsme nemohli chodit na tu akademii a tam se učit kreslit podle modelu, tak jsme chodili venku po periférii. Kreslili jsme tam lidi a byla to taková lepší škola kreslení, než škola na té akademii. To bylo takový spontánnější. No.